Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 26. září 2023, my se nacházíme před Krajským soudem v Ostravě. My jsme s panem Šináglem, kterého vítám tímto, dobrý den. Dobrý den. Byli účastni jednoho jednání, byla to odvolačka a já nevím, jestli můžu prozradit ještě konkrétní věci, protože člověk, který se toho soudu účastnil, kterého se týkal, odešel v polovině čtení rozsudku, protože to, co se opravdu tady děje na tom Krajském soudu, to už jsou padesátky. A teď dám prostor panu Šináglovi, aby na to řekl svůj názor, jak to vidí on. Protože já mám pocit, že ten soudce a vůbec jako ten senát, který tam byl, byl na jiném soudu než my. My, co jsme slyšeli, vlastně všechno, co tam bylo čteno. Děkuji vám, presbyter. No, máte pravdu, já jsem to taky na konci trošku řekl soudnímu senátu, že si připadám jako v 50. letech. Mimochodem na programu soudního jednání nebyly uvedeny soudci nebo členové senátu. Když jsem si chtěl vyfotit, tak pouze bylo možno vyfotit pana předsedu soudu. No, k samotnému soudu, opravdu to byly 50. leta, kdyby to lidé viděli přímým přenosu, tak neuvěří, co se tady děje. To nebyl soud, to byla inkvizice, kde se opět odsoudila oběť, která se naprosto legálně bránila násilí. Nebyli to soudci, ale byli to poslušní vykonavatelé moci v pozadí. Proto se nenadarmo říká Ostravě justiční Palermo. A samo se nezmění. Je to vždy o činnosti každého z nás, jako dělá pan Smetana, jako dělám já. Nikdo nezmění svět jenom sebe a své okolí. Takže věřím, že i toto video pomůže trošku k osvětě a uvědomit si, v čem žijeme, protože pokud nebude fungovat justice a bude sloužit v podstatě mafiánům a mocenským strukturám a zločinu, tak můžeme na demokracii a svobodu zapomenout. Baťa by i dneska řekl zapřát, respektive sedlat. Je nejvyšší čas. Já bych jenom zmínil, že tenhle ten soud už trvá zhruba 5 let, že? Od roku 2017, 6 let. Pana Gábu už to stalo asi 500 000 a můžu jenom popřát, aby to ustalo, protože ten tlak, jaký na něj je, je neskutečný, nelidský, kdy právo je na jeho straně, nic neporušil, chová se slušně a je trestán. Taky předčasně odešel, nemohl poslouchat to zdůvodnění soudu, který opravdu nemá s demokratickou justicí a zemí, která je členem Evropské unie, vůbec nic společného. Já bych jenom dodal k tomu, že vlastně ten případ, který se řeší 6 let, už vlastně zaměstnává justici dlouho a je to věc, která měla skončit na přestupkovém řízení v podstatě. Ano. Na tom se shodneme. Ano. Na tom se shodneme. A na konci jsme se ohradili s panem Šináglem vlastně vůči tomu, jestli jsou spokojeni s tím rozsudkem, že máme pocit, že jsou úplně na jiném soudu než my, než ta veřejnost, která tam byla. A řekl jsem tam jednu věc, že za 3 roky jsem zažil jednoho člověka, který si vzal život. Právě kvůli takovýmhle soudcům, jako jsou tady. Já to musím opravit, už to je druhý člověk. Ten druhý se zastřelil před okresním soudem v Olomouci. A byl to slušný člověk a ušili na něj křivě obvinil. Měl křivě obvinit někoho a odvolal se a měli sedět na 2,5 roku. Na 2,5 roku měli jenom sedět. Ten člověk to nemohl unést. Jeho v životě neměl žádný škraloup a oni na něho ušili vlastně po jeho 60. takovouhle lumpárnu. Takže on už neviděl tu cestu jinam. Já doufám, že tady se nikdo střílet nebude kvůli nějakému rozsudku z 50. let, ale že se podaří prostě s tou justicí tady v té Ostravě něco s ní udělat. A já jenom otočím, dám vám prostor, abyste se ještě něco řekl a rozloučil. Ano, ještě jednou jsem si vzpomněl na soudkyni Janu Bochňákovou, byl podán podnět rukám ministra spravedlnosti pana Blažka a ústavně právního výboru sněmovny. Nečetl jsem ho, ale je ve smyslu možné demence, které se dopouští soudkyně Judriana Bochňáková okresního soudu Ostrava,
která dělá naprosto iracionální rozhodnutí v rozporu se zdravým rozumem. A demence, nebo nastupující oslabování intelektu věkem, je jednou z možných příčin. A druhá taky, že musí plnit úkoly někoho. Mimochodem, její manžel taky je, tuším, taky příslušník policie v Ostravě a vyšetřuje vraždy, takže má vyšetřovat vraždy, abych byl přesný, když nemám úplně ověřené informace. Takže i tady je to pozadí. Takže doufám, že mafie v Itálii nebude mít pobočku v Ostravě, jako v Palermu. To už jsem zažil komentář jistého státního zástupce, který patří k těm lepším, a ten říkal, že je to ještě horší než v Itálii. Jo? Já bych k paní soudkyni Bochňákové ještě jednu věc přidal. Ono to vypadá, že tam možná bude organizovaný zločin, protože jistý státní zástupce Petr Valíček, jo, taky činí kroky. Oni tam jedou prostě ruka ruku myje. A posledně jste byl svědkem, že vlastně, i když je porada před soudním jednáním, tak Valíček tam s ní sedí, aniž by opustil místnost, jo? Takže oni se tam dávají kafe, už se domlouvají asi na nějakých notách. A je vidět, že žádnou strategii nemají, protože oni dostávají jenom pravděpodobně ty pokyny, protože je vidět, že ani neví, co v těch spisech je, když se začne projednávat určitá věc. No, já bych nepředjímal, držme se faktu, ale umím si lidsky představit, že ty lidi žijou v určité bublině, mají se dobře, nemají tam žádnou oponenturu, proto taky nechodí mezi normální lidi. A docela si umím představit, že oni se na nás dívají, na lidi jako já a pan Smetana, jako že nejsme normální. Protože si oni ve své bublině zvykli na nenormálno, jako na něco normálního. A to je úkolou nás všech, aby jsme se začali ozývat, protože dobrovolně oni se měnit nebudou. A my si je platíme. Oni musí sloužit právu a spravedlnosti. A bude to v takové kvalitě, jaké kvalitě se projeví občanská společnost. A snad ještě jednu myšlenku, já jsem ctitel Baťa, doporučuji knižku Inspirace Baťa a ten tam říká, základem všeho je obnovení přirozené lidské komunikace. To o nás říkají cizinci, vy jste divná země, my vám nerozumíme. Proč? No vy jinak myslíte a mluvíte. No proto se taky nemůžeme spojit. To jsou nějaké následky minulosti a mladí by se to měli učit od vyspělého světa a ne přebírat tyto praktiky. To je potom snadný manipulovat lidi, když jinak mluví a jinak myslí. A doplácíme na to. Takže snažme se, tu něco necháme budoucím generacím a nebudou nám vyčítat, jako my našim rodičům, co jsme to dopustili. Já vám děkuji za krásnou tečku a ještě než to ukončím, já se mu mikrofon teda děkuji. A dámy a pánové, teď vám ukážu, já to dám do okola, protože tam mám, protože tady mám lidi, ale na druhé straně máme budovu NCOZ u Sikorova mostu, vidíte ji? A tam my velice brzy půjdeme s paní Janou, protože oni furt nějak šetří ten úplatek, který jste měli možnost slyšet na KTV, těch 150 tisíc, mají hlas, judr, ví, která judr to je, je tam konkrétní případ, oni ví prostě, čeho se to týká, ale ti pánové nic nešetří. Tak je navštívíme s paní Janou velice brzy. Mějte se krásně, jsme tady Ivan KTV. A dneska bude ještě jeden rozhovor. Mám tady ještě jednoho pána, který taky doplatil na ostravskou justici. On se tluče furt dál, ale je to bývalý hasič a tuším, že dělal i u vojska předtím. Takže i takových lidí se to týká. A dneska u toho soudu byl pan inženýr dokonce. Jo? Takže není to, že by tam byli gauneři. Oni prostě popravují stylem 50. let lidi, na které prostě dostali pravděpodobně zakázku, protože kdybyste byli uvnitř a slyšeli, co jsme slyšeli my, ten soud by nemohl takhle rozhodnout. Mějte se krásně.